start má povolen Lucie Bauerová, Archa, připraví se Semanová, Hofreiterová, Pospíšilová a Pěchoučková. Takže i tato jeskyně byla vyloučena pro druhou neposlušnost, ale z cvičných důvodů si parkour může dokončit. Může pokračovat i na další skok, nemusí neustále zkoušet dvojku. Takže výborně, jeskyně nakonec nějak parkour dokončila a jako další by měla startovat jeskyně Semanová, která má právě povolen start a může do parkouru i jeskyně Hofreiterová.